Nazdarové, Psajku. Tak dneska jsem vám chtěl povědět něco o parobrzdě, respektive parotěsné folii. Jak jsem říkal v minulém videu, všude tady v podkroví je sádrokarton, což sebou obnáší nutnost nějaký parobrzdy, respektive parotěsné folie. Asi na začátek je dobrý si říct, jaký je rozdíl mezi něčím, čemu se říká parobrzda, a parotěs. Parotěs je v podstatě, vzniklo to údajně nějakým špatným překladem z němčiny, nicméně to, jak se dneska jakoby odděluje parotěsná folie a parobrzda, je v jejich vlastnostech. To znamená, parotěs by měla být folie, která dokáže ty vodní páry v podstatě úplně zadržet, mezi tím, nebo ne úplně, ale z velké části zadržet. A ta parobrzda je folie, která je dokáže nějakým způsobem propouštět. A třeba jako tato Vario KM Duplex, to je, říkají tomu, jako inteligentní parobrzda, která dokáže prostě fungovat s okolním prostředím a podle toho, jestli je potřeba tu páru pouštět ven, nebo naopak nechat ten vnitřek vysykat a tak dále, tak umí pracovat. Ty folie jsou strašně důležitý. Já jsem se setkal s názorem jako lidí z několika firem, kteří řekli, teď je to jenom igelit. Není to jenom igelit. Takhle, v ideálním případě, v laboratorních podmínkách, by obyčejný igelit tu funkci vlastně parotěsů splnil. Ale nic jako ideální podmínky na stavbě neexistuje. Takže se může stát, že i ten obyčejný igelit, který by tam někdo naflákal, by opravdu dokonale udělaný mohl fungovat, ale tak to není. Prostě vždycky se proděraví, vždycky prostě nějaký otvory někde jsou a jde taky o to, jak dlouho v té konstrukci vydrží. Proto jsou prostě vyvinutý tyhle ty folie. A mně se strašně líbilo přirovnání, na kterém se dá jako demonstrovat, jak vlastně tyhle ty inteligentní folie fungují. Ono totiž vzniklo na základě potravinářství. Když si jdete do krámu koupit, já nevím, vánočku, která je zabalená v igelitu, tak je docela zajímavý, že ta vánočka v tom igelitu je zabalená třeba 2 měsíce, 3 měsíce a putuje ze skladu, který je studený, vlhký, do obchodu, který je teplej, suchý, pak do auta a tak dále. A ta vánočka celou tu dobu je furt stejně vláčná a stejně funguje. No a tam totiž vznikly ty inteligentní igelity v uvozovkách, který dokážou na základě nějakých svých vlastností propouštět dovnitř a ven vlhkost a vlastně ten materiál nebo ten obsah toho sáčku nějakým způsobem jako regulovat. No a přesně takhle funguje inteligentní parobrzda, která když prostě venku je ideální počasí, tak dokáže prostě tu páru pouštět ven nebo naopak dovoluje jakoby vysychání třeba dovnitř, do toho interiéru. To, co je u těch parobrzd nebo parotěsů důležitý, je to provedení. Můžete mít sebedražší vlastně parobrzdu, ale pokud to odfláknete nebo na to použijete špatné pásky nebo špatné vlastně tu konstrukci uděláte, tak prostě fungovat nebude. Pokud to bude jak řešeto, proděravěný, prostě vrutama, různýma otvorama pro kabely a tak dále, no tak prostě ty nejslabší místa vždycky tu páru tam budou pouštět a jakmile se vám dostane ta pára do konstrukce, začne kondenzovat, že jo, třeba v té vatě, kterou máte nad tím, no a máte na problém zaděláno. Přestane fungovat ta vata, začne vám to tam plesnivět, sesedat a tak dále, a tak dále. A ty opravy prostě, když už máte hotový byt, všechno je vymalováno, tak to jsou jako šílené věci a to fakt jako nechcete. Já jsem používal vlastně tady tu parobrzdu od Isoveru, protože prostě používám tady Rigips systém, znamená, chtěl jsem, aby to bylo systémový. O tom to je ta systémovost. Je úplně jedno, jakou tu folii použijete, ale důležitý jsou pásky. Prostě vždycky použijte pásky, které doporučuje ten výrobce. Takový ty prostě zlozvyky, že hliníková páska je na parotěs, tím se to přelepí. To je prostě blbost. Většina prostě lidí, kteří to nerozumějí, tak jdou do krámu. Tam vidí pásku, která stojí 280 korun a vedle pásku, která stojí 50 korun. A můžou vypadat jako úplně stejně, ale není to tak. Prostě je to o tom lepidle a o konkrétním lepidle na konkrétní parobrzdě.
co třeba vím, že si výrobci dělají testy, kdy když si nechávají ty pásky, že ho někoho vyrábět na ty svoje folie, tak si tam nalepějí, navěší tam nějaký závaží a pak měří, jak dlouho tam ta páska vydrží. Protože ta páska tam musí vydržet vlastně celou životnost té konstrukce. Není možný, aby až se vám střecha rozpálí na, já nevím, 40 nebo kolik stupňů, tak aby vám ty pásky opadaly, slepily se, pak je to úplně k ničemu. Takže vždycky na tomhle prostě nešetřete. Dbejte na to, aby na stavbě se používaly ty správné pásky. Třeba tady ty pásky jakoby k téhle folii. My když jsme zkoušeli, když jsme někde něco špatně nalepili a zkusili jsme to otrhnout, tak jsme zničili tu folii. Prostě nešlo to otrhnout, opravdu to nešlo. Super páska, o který jsem chtěl taky mluvit, je tohle z toho. To je vlastně ještě taková jakoby dražší forma té pásky. Jmenuje se to Vario Multitape. A ona je strašně pružná. Takže se dá používat skvěle na dotěsňování prostupů. Když máte třeba různý kabely nebo prostě nějaký detaily kolem, já nevím, sloupků, krokví a tak dále, kde je to potřeba nějakým způsobem dotěsnit, tak se dá použít tahle páska, která je pružná a dá se docela dobře tvarovat a hlavně prostě drží. Jedna věc, to jsou prostupy. Dneska se prodávají manžety. Prodávají se takový speciální manžety pro parotěs, které jsou, já nevím, na kabely, na různé trubky, o různých průměrech a tak dále. A upřímně není to úplně jednoduchý s těma manžetama pracovat, protože dobře jí tam navlíknout nemusí být pro každýho jako na první pokus dobrý. Ty manžety nejsou úplně jako levný. A třeba Rigips má jako super zpracovaný detail, jak si tyhle ty manžety pro prostupy vyrobit. Já jsem je tady dělal pro vlastně prostupy odvětrání v koupelnách. Vlastně použijete zbytky folie, který máte, použijete tuhle tu pásku a dokážete si během 15 minut vyrobit ten prostup sami přímo na stavbě, nebo si je můžete předvyrobit dopředu a uděláte si ho na míru té trubce nebo tomu kabelu, který potřebujete udělat. To, co jak je důležitý, je umístění toho parotěsu v té skladbě. Ono to prostě souvisí vlastně s kondenzací v rámci té skladby. A obecně platí takové pravidlo, že vlastně ten parotěs by měl být umístěný v první pětině té skladby. Nicméně to je jako obecní pravidlo a bude se to lišit od toho, jestli prostě stavíte na Jižní Moravě nebo v Krkonoších, kde prostě jsou jiný klimatické podmínky. A to, co je dobrý, že vlastně ať už jako investor nebo projektant nebo stavář, si můžete prostě zavolat třeba do Rigipsu jakoby technikům, říct jim, co tam máte za skladbu, kde vlastně ta stavba je a oni vám zkontrolujou nějakým výpočtem to, že ten parotěs dáváte do té správné vlastně vrstvy, protože pokud ho umístíte jako třeba nad ten rosný bod, který by tam měl vznikat, tak je tam samozřejmě úplně k ničemu. No a poslední věc, a ta se týká téhle folie, je to folie, říkám, systémová od Isoveru a já musím říct, že je úplně jako boží, že se s ní strašně skvěle pracuje. Je to taková jakoby blbost, jo? Ale ten raster, který tam máte, 10 cm, plus jsou tam takový různý značky pro lepení, jo? Jaký má být přesah vlastně lepení té pásky, máte tam vykroužený takový jako označení kruhů pro různý prostupy a tak dále. To jako v praxi strašně usnadňuje tu práci, ale strašně. Je pevná, dobře se prostě natahuje, suprově drží, dokonce má vzadu takový jakoby rouno. Pokud by vám to v té skladbě vyšlo a dávali jste to třeba přímo na krokve, tak ona bude držet i vlastně na hrubém dřevu. Jo, že to funguje pak jak suchý zip, že ho tam můžete jako přilepit a než tam namontujete nějaký ty vlastně nástavce a tak tam bude držet. To znamená, fakt ta práce s ní, to musím jako říct, že na jedničku a vlastně všichni, co jsme s ní tady dělali, tak jsme z toho byli nadšení. A ještě poslední věc, kterou jsem chtěl říct těm parobrzdám nebo parotěsům, to jsou takový ty reflexní folie, protože velice často jsou k dostání folie, které jsou potažené hliníkem. Tam je potřeba si uvědomit, samozřejmě něco to stojí a jestli to bude mít v té vaší konstrukci jako nějakou funkci. Protože ta reflexní vrstva bude fungovat jenom za předpokladu, že mezi tou reflexní vrstvou a tím prostorem bude nějaká vzduchová mezera, to znamená sádrokartonový záklop, mezera a potom už ten parotěs, aby vlastně mohl ten
vzduch, tu teplotu, nebo to teplo reflektovat zpátky do té místnosti, která se samozřejmě zase trošku se toho ztratí v tom záklopu. Ale upřímně mnohem větší efekt bude mít, když do těch pár centimetrů mezery, která tam vznikne, dáte další vatu, než tam dělat nějakou reflexi. Za mě tato reflexe má mnohem větší smysl na opačnou stranu. Třeba když děláte, já nevím, nadkrokevní zateplení, tak mít prostě takovouhle reflexní fólii vlastně pod skladbou provětrávané střechy, protože dneska obecně není problém zateplit ten dům kvůli jako udržení tepla vevnitř, ale v těch horkých letech je u většiny domů problém udržet to teplo venku. A tomu ta reflexní fólie může pomoct jako na druhou stranu. Ale to jsou jiné fólie než tyhle ty parotěsy. No a to je o parotěsech a parobrzdách asi všechno. Snad jediná poslední věc. Vlastně třeba ve dřevostavbách může funkci té parobrzdy plnit částečně USB deska, ale zase je potřeba s ní umět pracovat. Jsou tam nějaký parametry na to, jak má být prolepená a tak dále. Takže v dřevostavbě se používají vlastně částečně USB desky jako ta parobrzda. A pokud máte takovouhle klasickou konstrukci, jako my tady v sedlové střeše, tak prostě parotěs. Hele, stojí to spoustu peněz, ale pokud chcete kvalitu, tak to tak prostě je. A VRCku zase čau.